Serus! Nazdar. No, jdeme tipnout, ne? Typičky na turnajík. To je dneska magický datum 7.7. Ty vole. Čiže Pipe naložíš... Veľa, ne? No, asi 30-0, ty vole. Pipuška nech sa teší. Kde si, v gore, alebo kde si? V Markutu. To je jedno. No? Daj... Nevidím, to je jako růžové, ale tak... No daj tie tvoje typíčky. Tak Navara, jo, říkáš. No Navara, no. Navara, Davirixi, Kazáček, Joky, Vojta, Sislík, Z, to je ten. Ten, jak se volá? Sislík. Ne, to je Kristy, ten. Kristy. No, Kristy. A je Sajde. Kristy to vyhrá nějak. Kristy bude mít překvápko, takže sázím na Kristyho. Kristy. Takže Sislík XD. Stínový běžec, no. Toto, asi, he? Tak. Ne, vidím to na Perta. Perta. Jo, Pertohle. Nikdy v životě. No dobré, ďalej. Lukostřelci. Tam to je docela nabouchaný, no. To je ten Lukoš 123. Ty vole, Vidíš, to ale je... Lukoš, vyhraje to on. Ty vole, to je nějaká lovka. Vyhraje to XX Lukoš 1, 2, 3X. A já si myslím, ty vole. A bude ve finále s Darkonem. Maldou. Kouzelníci. Kouzelníci. Leviates. Alda. Určitě Levy. Alda. Alda. Ako Levimu by som to prijal, ale Alda to vyhrá prostě. Je to Levy prostě. Budu mu fandit, takže Levy. Dobre, čiže Alda. Knězové. Kňazově, a my je. Versus. To je Apo, takže Apo. Apo versus. Že Apo to vyhraje. Já versus, no. Jasné. Zoříky. Minispry. Ne, vyhraje to Zaklinaček. Línáček to vyhraje. Ježiš, to je... Víš, kdo to je, ne? Vím, kdo to je, no, už hej. Nebudem to říkat. Nebudeme to hovoriť, ano. Tak Línáček. Já jsem si myslel, že to bude nějaké také... No, Falken, ty jo, Falken. Veritas určitě. Pipa hoko. No, ty vole, možná, že jo? Ale bože, Rox. Nebudu říkat sebe, řeknu Pipa hoko. Já budu říkat Šedyho. Šedy nejde. tak počkej, tak Very to vyhrá. Ne, typu Pipu. Já typujem Iversona. Ty vole. Skupinovky, no, Orfeus, určitě Orfeus sám, protože... Orfeus vždycky, protože Lukáš. Ne, počkej. Určitě. No jasné. Orfeus, hej. Skilla si tam udrží udečko pre seba. Vyhraje to ta samého skupina. Andělci si to pustí. Asi hej. Když zase sluníčko, ty vole, se nedrys, no ty vole. Ale iba sluníčko. Aha. Eanes, Caesar. A ještě jeden je chyba. No, ty Digmore. Rekapitulácia. Čiže Kakaček. Ne, sranda. Kristy. Sislíček. Stínové Perto. Ale však toto je nějak se volá. Ty vole. Student. Student, no to ten Elif. Co právě. Když je učitel, no, tam to bude docela zajímavý. Ale věřím Pertovi. Jasně. Já věřím studentovi. Tam... Lukostřelci, no. Je tomu Lukošovi asi. Aha. Ty vole. Určitě Lukáš. Tu, Kozelník, Aldík. Levy. Kňaz versus. Zažík, Zaklinaček. Určitě jo. Falken total. Pipa. Iverson. Andělci, ne? Ty vole, oni tu mají zase jiného mága. A rovnou řeknu, když tohle vyhraju, tak to je můj poslední Falken. Tak to byl poslední Falken za Iversona. No a povedz, prečo? Protože. Prostě protože. Nie, ako ja chcem vedieť ten dôvod. Nic, odejdu prostě neporažený
No. To prostě takhle, no. No, trapáku. Namyslený trapák. Ale vidím to na pipu. Je to hodně dobrý mák docela, no. No, ak budeme... Mohlo by jí to spadnout, takhle, no. No, a však možno je to spadne, čo ty vieš? Začerní sa obrazovka. No, dobré. Takže, serus. Hore. Serus, zdravím vás k Sabri. Ahoj, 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 zdraví vás i Verso. A Largísek. No takže... To však se teda, no. Kadra, bojovník, to by si skôr ty ovládáš, ne? Xadru znám líp než ty, takže Vůbec. určitě Maxík. Maxika, já si myslím, to celkové hodnotení. A to nebo, bude ne, MC Kafo. Kafo. Prečo? Kafo určitě. Kafo, znám ho, je dobrý. Hej? Tak, Vyhraje to Kafo. alebo Vladas, on je tiež dobrý. Som videl minulý mesiac. Toho jsem porážel já, vole. To vyhraje Kafo. No však ty si najlepší, tak jako jasne, že si ho porážal. To je jasný, že jo. Kafo to vyhraje. Stíny. Kafa, stíny. No tak tam vůbec nevím. Ja ti poviem hneď, ja sa vieš čím riadím. ISO drinks, alebo... Deskar. Deskar X. Áno, presne ten. To je možná i ten, ne to je jedno. To není ono. Lukostřelci. Demi Lovato. Ailon, ne? Čakaj. No, já si typnu Ailon. Ailon, alebo ne, pakrve to je ten, jak se volá? Mejčík. Ailon. Ailon, no. Mágové. Komunista. Určitě Dekros. komunista. Dekros. Já si typnu komunistu. Prečo komunista? Hantuchova. A to je ten Dekros? Jo. A má tu ekvip? Tak asi, já nevím. Takže komunista. No, komunista. Dekros je teď na lepu, tak nevím, co by tady měl za ekvip, no. Kongový král asi jako já. Skylight. Skya. A on to má, nemá to ekvip, aha. Aj Diebis. Takže já to typuju na Trixie nebo D-Twinga. A D-Twing asi. Já asi na kazateľa. Pozdravuj. D-Twing. D-Twing. A vlastně, a já kazateľa to. Zaklínači ty vole, no tak to bude těžký. Mhm. Sluníčko a zoby. To je on? Tak sluníčka, ne? No taky když ty vole 46 rozseká, ty vole, nevím no. Ale já si, myslím si, že Arven ty vole. Však on tu má 61 a 46. Já jsem si to ještě raz všiml. Dobre, no, tak... To je to jasný, Falken. No, nejsem tady, ty vole. Takže tu vyhrá... Čiže horné dve sa vylúčujú, hej, Lucrezia, Bellamy, či jak sa volá. Typu Pepeho. Tak tu sú len Selenka Gomez, Roy Gonos a... Pepe. Pepe. Asi Pepe, no. Pepe určitě Pepe. Skupinovky, no, ty píč. No ja tu... No asi zase Tota, ne? Vendetta. Neorus. Neorus. No určitě Neorus, vole. We are from Zero to Hero, Nikuše, Mojang, Kiško, Sheldor, Neorus. Určitě tyhle ty. A Na pak... to bych dal i koule na špalek, vole. Toto. Pohodička. Pohodička Ference. Takže to je jasné asi. Takže Varik. Kafo, či jak sa volá. No, Kafo. Deskar. Nie, Ghost Killer. Jasný. Lukostřelci Ailon. Komunista Mágové. Komunista, ja by som to dal na neho, no. Yes, no i když Sky je božský Sky, no, nevím. A D-Twing, vyhraje to D-Twing? Božský. Božský Sky. Jo, ne. Zaklínač, no, to je těžká volba, ale Arven. To... Falken, Pepe. Pepík, no, Pepe. Pepík. A Neorus, skupinovky. No, Digmare, všetko je. Díky za pomoc, Ive. Jasně. Jo, Pohodička. servus. Čau.